Ahoj, my vás vítáme u našeho prvního mega podcastu. Já jsem Monika. Já jsem Martin, ahoj. A my si budeme zvát zajímavé lidi ze světa digitální tvorby. A dneska tady máme Radovana Barteka. Ahoj Radované. Ahoj Martina, ahoj Monika. Ahoj. Já bych na začátek prozradil, že se s Radovanem známe poměrně dlouho, už nějakých 6 let. Jednak jsem znal jeho fotky z galerie a jednak jsme se poznali i osobně přes nějaký workshopy a fototábory a tak dále. Takže spoustu věcí o Radovanovi vím. A prozradil bych třeba pro začátek takovou věc, která si myslím, že bude hodně zajímavá pro spoustu fotografů, kteří to mají vyloženě jenom jako hobby a přemýšlí nad tím, že by z toho svého koníčku udělali i profesi, což vlastně je Radovanův případ, který pracoval ve firmě, kde působil ve vyšším managementu a jednoho dne se rozhodl, že skončí se svou prací a bude se vlastně věnovat čistě jenom fotografii a retuším. Chtěl bych se zeptat na začátek, jaký pro tebe byl tenhle ten krok? Určitě to nebylo jednoduchý, co tě k němu vedlo a jaký vlastně byly začátky, protože to určitě nebylo snadné získat nějaký první zakázky, udělat si klientelu a tak dále. Řekl bys nám k tomu něco? Děkuji ti za krásně položenou otázku, Martine. Ten krok nebyl vůbec lehký, naopak jsem se 2 roky přemlouval, než jsem dal vůbec v té práci výpověď. Jelikož jsem byl na pozici obchodního ředitele, tak na mě záviselo docela hodně zakázek v té době. Ale 2 roky jsem se opravdu přemlouval a každý den jsem nestával zrovna úplně růžovej do té práce, protože jsem věděl, že bych se dokázal uživit jinak, protože já jsem měl zakázky ohledně retuší a fotografování už vlastně během toho, co jsem ještě pracoval. Takže jsem se dokázal i tím trošku přivydělávat tomu běžnému vlastně příjmu, co jsem měl v té práci. Ale po 13 letech, kdy jsem působil v té společnosti, tak jsem se rozhodl, že už teda je čas na tu změnu, protože 3 jednatelé byly 3 velké problémy, které byly neřešitelné v té společnosti. Takže když já jsem přišel s nějakou novinkou, tak 2 z nich to odkývali a po každý byli 1 proti. Takže už to mě hrozně jako potápilo, i když ta práce mě ohromně bavila. Lítal jsem po světě skrz ty zakázky, byla to práce s lidmi, bylo to hodně různorodý, takže mě to bavilo. Ale jednak, že už jsem si chtěl vydělat trošku větší peníze a tam to bohužel nešlo, protože já jsem z Jihlavy a na Vysočině se to bere tak, že prostě je to chudý kraj nebo chudší kraj než je Praha. Takže tam je prostě, takhle mi odpovídali 3 jednatelé, když jsem chtěl víc peněz. Takže to byl jako jeden takový hlavní podnět toho, že jsem opravdu už udělal ten rázný krok, který opravdu nebyl lehkej. A skončil jsem v práci a potom jsem začal se zakázkami jako na full time. Jak se potom ubírala vlastně tvoje kariéra, když jsi se rozhodl, že opravdu budeš jako freelancer a dělat na sebe čistě tyhle ty věci? Jak to pokračovalo nebo jak se to vyvíjelo? Já jsem měl ohromný štěstí v tom, že já jsem začal spolupracovat se Stanislavem Peterou a už během toho, když jsem ještě pracoval, když jsem byl ještě zaměstnaný, tak už jsem u něj vlastně učil na kurzech. Takže já vlastně, když už jsem dal tu výpověď, tak já jsem měl vlastně jistotu toho, že budu mít lektorské zakázky od něj a plus vlastně už se mi začaly ozývat i společnosti různé ohledně retuší, ohledně vlastně fotografování například produktů nebo business portrétu a tak. Takže najednou té práce opravdu bylo hrozně moc. Takže já si myslím, že když tomu vesmíru jako potichu řekneš, co chceš, tak on ti to opravdu dá. Jasně. Takže nelituješ toho kroku? Nelituju toho roku. Jako 13 let je hrozně dlouhá doba, takže v té společnosti to byla taková malá rodinná společnost, nebo malá, jako bylo tam 86 zaměstnanců, takže jako malá. Takže po 13 letech jsem se tam znal úplně s každým, znal jsem jejich rodiny, takže jako už i skrz to, jako mi to bylo trošku líto, ale jako nemůžu být někde, kde mě to nebaví až tak moc a nebudu mít tolik peněz, což jsem právě potřeboval, protože dneska hypotéky, nebo už i tehdy ty hypotéky byly vysoko, takže jsem prostě potřeboval víc peněz a potřeboval jsem tu změnu. No. Takže to byl ten hlavní důvod. On je to docela risk udělat takhle velký krok, vlastně odejít z jistý práce a myslím si, že to je i problém většiny hobby fotografů, který by se tomu třeba hrozně chtěli věnovat, ale vlastně mají ten strach, že to skončí, že se do toho vrhnou po hlavě a že najednou se třeba všechno zkazí a už nebudou žádný zakázky. Máš třeba nějakou radu pro tyhle lidi?
Proč do toho jít? Radu rozhodně nemám, protože tím jsem si procházel 2 roky. Opravdu 2 roky jsem se přemluvil, abych už konečně dal tu výpověď už doopravdy. Takže já naprosto chápu ty hobíky, který to chtějí udělat, ale ten krok. Takže jenom prostě pevný nervy a změna je život. Takže rozhodně bych nelitoval ničeho, co jste udělali nebo co chcete udělat. Prostě to udělejte a uvidíte. Ale pokud tomu vesmírku trošku jako toto pošeptáte do úška, jakože to je to, kam vás to táhne, tak on vám asi odpoví pozitivně. Ty jsi říkal, že kromě retuší a focení se věnuješ i lektorské činnosti. To je vlastně strašně velký rozdíl, protože spousta fotografů, který znám, jsou spíš takový introvertové, to znamená, udělají si tu svoji zakázku, sednou si k počítači, tam si něco jako šmudlají, že ho vyretušují si to, ale mluvit s lidma, učit je, předávat jim nějaké svoje vědomosti, znalosti, tak je to úplně něco jiného než jakoby focení. Jak si naskočil vlastně tady do toho vlaku, že z člověka, který jako se věnuje focením a retuší, je najednou lektor, což je úplně něco jiného. Zase trošku mi prošlapal cestičku Standa Petera, protože když jsme vedli ty kurzy, tak on to vedl, hlavně, že on to vyprávěl, ale já jsem potom byl mezi lidmi a vlastně šeptal jsem jim ty správné nápovědy já. A když zjistil, že vlastně, že mi to jde a že mi nedělá problém mluvit s lidmi, což jako mi to nedělá problém, protože jsem blíženec a jsem takovej hodně extrovertní, což jste si možná všimli. Takže tady to mě naopak baví. Ale hrozně jsem se bál toho, že já jsem začal s tím lektorováním poměrně brzo po tom, co jsem začal vůbec s focením a tak dále. A hrozně jsem se bál toho, že lidi budou říkat, že ten, kdo neumí fotit, tak učí. A já to říkám dodnes, protože když se podíváte na Facebook, tak tam je lektor za lektorem a je tam hodně, hodně fotografů. Takže tohle jsem se bál, jako, že to lidi budou říkat u mě, což jich pár říkalo, ale potom, jakmile byli u mě jako na kurzu, tak se všechno otočilo a jako byl spokojený čas. Haters gonna hate. A nebojí se, že si vychováš třeba konkurenci, že ty lidi, kteří ti přijdou na ten kurz, tak tě vlastně naučíš nějaké své znalosti, nějaké skilly, které jsi získával nějakou dobu nějakým složitým způsobem a najednou jim to prostě předáš na kurzu, oni to budou umět a tím vlastně ti roste konkurence v tom oboru. Máš pravdu, tady to si kladu už od začátku, tuto otázku, ale lidi jsou hrozně líní. Když si vezmeme, že Light Garden, tam kde učím, tak funguje od roku 2008 a ročně má minimálně 6 nebo 8 takovýchto kurzů, tak tam prošlo už hromada lidí, takže hromada lidí už bylo profesionálů a expertů tady. Jenže lidi jsou líní. Je to prostě tak. Někteří účastníci, kteří opravdu ještě pokračují po seminářích, tak jim dám ještě individuální online kurzy, takže těm jako věřím nebo vidím tam ten progres, že mají chuť jako na tom pracovat a že se pomalinku zlepšují, ale 95%, 96% možná procent těch účastníků, kteří tam projdou těma mýma rukama, tak prostě si myslí, hele, já jsem na týden na semináři, tam se to naučím úplně skvěle a jsem prostě pan retuše nebo pan fotograf. Není to tak, bohužel ne. Je to o tom v to dělat furt dokola a dokola a pokud to ty lidi potom nedělají, což opravdu drtivá většina to nedělá, tak to prostě lidi jsou líní. Tak abych odpověděl ještě jednou krátce, lidi jsou líní. Já si myslím, že v tomhle ohledu spíš i spousta lidí nedomýšlí vlastně, kolik je to práce, kolik je to vlastně toho samostudia a toho pokus, omyl, zkoušení dál a dál a vlastně tý spousty třeba fotek, která se nepovede a potom taky spousta lidí nemusí třeba přežít nějakou tu kritiku těch lidí z oboru, že jo. Měl jsi třeba ty na začátku nějakou zkušenost právě s nějakýma těma hejtrama, o kterých už jsme se trošku zmínili, který ti třeba tak nějak vzali vítr z plachet a měl jsi třeba chuť s tím seknout? Rozhodně a to mám i teď, to nebylo jenom za začátku, ale to mám i teď. Já si myslím, že hlavní problém v tom, když někdo zveřejní někde nějakou svoji práci, tak pokud tam nemá minimálně 50 lajků nebo 50 srdíček, tak je prostě smutný a bude to jako ohromný nezdar. Takže já si myslím, že spousty fotografů, kteří docela dobře fotí, docela dobře i retušují, tak potom spoléhají na to, jako na tu odezvu společenskou, na tom Facebooku nebo na Instači, na Twitteru, prostě na sociálních médiích. A pokud jako nemají tu odezvu takovou, jako oni by si představovali, tak si hrozně ubližou sami, protože si řeknou, hele, tak já jsem to udělal asi
úplně špatně, takže to musím udělat nějak jinak a líp. Takže já si myslím, že lidi hrozně spolíhají na to, že ostatním řeknou, jak jsou vůbec dobří, než aby jakby měli nějakou tu sebereflexi a jako zvládli to udělat oni sami, no. Jakoby takovou tu vlastně kritiku své vlastní práce a jako nespoléhat se opravdu jenom na to, jestli vám to řekne tamhle 5 lidí nebo 50 lidí, nebo pokud vám to olajkuje 100 lidí, jako nespoléhat se na to, protože Martin určitě ví, kolik já mám málo fanoušků jako na své stránce na Facebooku, takže já když tam dám teďka jako nějaký dobrý montáže pro mě, jako, že už to jsou dobrý montáže, tak tam asi 12 nebo 13 lajků, že jo. Takže jako, kdybych to bral takto, jako to bere ta drtivá většina lidí, tak už bych to asi zabalil, no, protože bych tam neměl ty srdíčka, ty lajky a byl bych prostě smutný a byl bych špatný, že jo. To je docela škoda, no, že se to dneska tak nějak měří na ty srdíčka. No, je to tak, no, bohužel, no, ale takhle je to asi jako ze všim, no. Prostě, já si pamatuju, když jsi začínal vlastně, ať už s focením nebo s retušema, tak jsi byl hrozně zapálený a chtěl jsi se hrozně moc zlepšovat, posouvat, zdokonalovat a byl jsi třeba jeden z mála lidí, o kterých vím, že si třeba platili i různý tutoriály na YouTube, každý to většinou postahuje nebo si pustí samozřejmě ty, kteří jsou zdarma, ale tam samozřejmě zase není tolik těch informací kvalitních. Ty jsi to platil, četl si různý knížky, i zahraniční věci si studoval. Když se podíváš zpětně na tady tu jakoby svoji éru nebo svoji nějakou kariéru, myslíš si, že to byla dobře zvolená cesta, nebo by si dneska udělal něco jinak, aby si se posunul rychleji, líp, nebo jak to vnímáš zpětně? Já si myslím, že tohle je hrozně individuální, protože každý se k tomu potřebuje prokousat nějakým jiným způsobem. Ten můj způsob byl opravdu takový, že já jsem člověk, který má spousty koníčků, nebo měl spousty koníčků a mě bavilo hrozně moc věcí a žádnou jsem nedělal úplně dobře na 100%, že jo? Mm-hmm. Ano, přesně tak. Takže když mě chytlo fotografování a následně ty úpravy retuší, nebo úpravy, tak jsem prostě potom šel po hlavě a opravdu jsem scháněl, kdo je tady u nás nejlepší, kde bych se to mohl naučit, kdo je v tomto zahraničí nejlepší a tak dále. Takže já jsem si dělal takový průzkum internetu, pak jsem si nastavoval ty věci, které mě zajímaly a jako učil jsem se to. Kdybych dneska začínal, tak určitě bych asi oslovil ty lidi u nás, teda, kteří jsou dobrý svojí prací a mně se ta jejich práce líbí a normálně bych je oslovil. Prostě nadrzo bych je oslovil, jestli by mi neporadili. Jo? Protože líná hluba holí neštěstí. Spousta lidí to asi jako neudělá, protože, jak jsi říkal, spousta těch fotografů je takový, že jsou introvertní a jako nechtějí dávat svoje nějaké umění jako někomu jinému, aby jim nakoukával přes ramínko, takže, ale jako já bych to takhle zkusil, no, protože když by se mi líbilo třeba, co dělá, no, Tomáš Třeštík úplně ne, ale kdyby se mi třeba líbilo to, co dělá Dan Vojtěch, tak ho prostě oslovím e-mailem, nebo když bych našel jeho číslo, tak mu normálně zavolám a jako řeknu, dobrý den, pane Vojtěch, jsem začínající fotograf a moc se mi líbí vaše práce, mohl byste mi k tomu něco říct? A jsou dvě možnosti, buď jako ano, anebo ne. Takže tady to se mi osvědčilo, protože když mě něco zajímalo, tak jsem šel za tím, kdo to ovládá líp než já a prostě jsem se zeptal. Jo. Je pravda, že tuhle tu cestu asi volí málo kdo, protože je tam určitá jako bariéra, ostych, jo, a tak dále. To máš pravdu, no. A přitom si myslím, že není čeho. Já si rovnou trošku dovolím do toho rejpnout a zeptat se tě, jestli tobě už někdo takhle někdy napsal o tu radu nebo o tu pomoc, nějaký začátečník, a jak jsi na to reagoval? No, začátečníci asi úplně ne, protože já v povědomí ve fotografování a vlastně v retuších tady moc nejsem. Já jsem taková ta tichá šedá myška, která dělá tu práci, ale jak moc lidí o mě neví. Takže začátečníci mi žádný skoro nepíšou, ale píšou mi hodně účastníci, který učím. Jo? Takže jim to nestačí na semináři, nebo pokud mají nějaké otázky ještě po seminářích, tak mi prostě napíšou a já jim odpovídám. Jo? Takže začátečníci bohužel o mě neví, protože já té prezentaci nebo tomu marketingu mé osoby na sociálních sítích a tak moc nedávám, nebo spíš to neumím. Takže, no, tak. Tak třeba díky našemu podcastu teďka se to změní. Ano, doufám, děkuji. Já bych se možná zeptal na jednu věc, nebo lépe řečeno bych chtěl uvést jako na pravou míru jednu věc. My se tady bavíme o oboru, který známe se spolu, takže jakoby znám tvoji práci a co děláš. A padly tady výrazy jako
retuše a montáže. Možná, že bychom se na to měli podívat i z jiného pohledu, že se třeba na nás dívá někdo, kdo si vlastně neví, co si po tímhle tím představit, protože kdybych nebyl fotograf a nezajímal se tady o ten obor, tak si řeknu montáž, no tak jako to nějak jako smíchá dvě fotky dohromady, nebo retuše, tak někde zamásne nějaký znamínko prostě na obličeji nebo nějakou vrásku. Co to je vlastně, kdybys to měl vysvětlit laikům, retuš a montáž fotografií v tom podání, v jakým se tím zabýváš ty? Mm-hmm. No a v tom podání, v jakým se v tom zabývám já, tak to už je takový trošku obsáhlejší, takže já bych spíš jakoby začal od toho, co já považuji za retuš fotografií. Mm-hmm. Retuš fotografií už beru to jenom, že z digitálního RAVu to převedu do JPEGu. To už je digitální úprava, je to nějaký styl vlastně retuše, kdy mm-hmm. si vlastně pohrávám s expozicí, pohrávám si s kontrastem a tak dále. Takže už to je vlastně základní retuš. Jo, i ten převod z RAVu beru jako retuš. Jasně. A potom, co se týče jakoby tý pokročilejší retuše, tak to znamená, že lokálně můžeme upravovat něco na fotografii, co se nám zrovna úplně nepovedlo vyfotografovat správně, takže můžeme to lokálně upravovat tak, aby to bylo prostě hezký s tím zbytkem toho snímku. A u montáží to, že třeba fotíte nějakou rodinnou oslavu, babička tam nemohla být, protože byla nikde jinde, tak tu babičku si tam prostě domontujete do té fotky a máte z toho montáž. Mm-hmm. To je vlastně taková ta nejjednodušší nebo nejjednodušší popsání montáže, co bych jako asi zvládl říct. Jasně, ale ty děláš mnohem složitější montáže. Ty děláš montáže ne rodinných fotek, ale vím, že děláš prostě montáže, které jsou nějakým způsobem tematický, mají nějaký obsah. Je to jako mnohem složitější produkce a přirovnal bych to spíš jako třeba k nějakému v uvozovkách příběhu nebo k nějaký filmové scéně. Takže to jsou vlastně jakoby montáže, kterýma se zabýváš ty. To znamená, že je to teda nějaká jako vyšší úroveň těch montáží? Dá se říct, že asi ano, ale jak se jedná o montáži, tak vlastně i lehká montáž, nebo taková ta složitější, co udělám já, tak mají ty základy pořád stejné a mají stejná pravidla. Takže dá se říct, že když zvládnete tam domontovat i tu babičku, tak si můžete pustit i potom do něčeho většího. Mm-hmm. Ale samozřejmě každý ten krok navíc, co tam uděláte, tak má taky svoje vlastně pravidla, která byste měli určitě znát a vědět hlavně, proč to tam a jak děláte. Protože naučit se dneska techniky ve Photoshopu, tak to se naučíte jako hned. Jo? Jako není to těžký nástroj. Ale vědět vlastně, proč to děláte, tak to je jako ten hlavní problém, kteří lidi jako vůbec dneska ani moc neřeší, co se koukám takhle na facebookové skupiny, protože oni se naučí nějakou novou možnost vlastně ve Photoshopu a dělají to na každý svý fotce a jako říkají si, jaký je velký retušér, ale přitom vůbec nevědí, proč to dělají. Jo? Akorát, že se naučili nějakou novou věc a hned to používají úplně všude a jsou z toho nadšení. No. Takže podle mě jako retuše a montáže jako takové, tak určitě je dobré vlastně vědět, jak, ne ani jak se ty věci dělají, ale proč se dělají. Jo? A jakmile si dokážu odpovědět na tady ty otázky, proč tamhle mažu tamhle tu vrásku, proč se neodmazávají kruhy pod očima u mužů, tak potom si myslím, že je dobrý jako pouštět se dál a dál, ale pokud dělám něco, čemu moc nerozumím a dělám to automaticky a ani nevím, proč to dělám, tak si myslím, že to je špatná cesta. No. To se člověk moc neposune, to máš pravdu. Před 4 lety si vlastně dělal rozhovor pro nás, pro Megapixel a od té doby uplynula spousta událostí a to nejen ve světě fototechniky, ale ve světě obecně. Poslední 2 roky nás tady provází taková zajímavá věc a spousta lidí tím byla zasažena a myslím si, že i hodně právě tvůrci. Jak se to dotklo tebe? Co se změnilo vlastně? Mě ta doba, hlavně minulý rok, loňský rok, tak mě zasáhlo hodně, protože jednak mi zemřela maminka na covid a jednak se mi narodila dcera, takže jako to bylo takový docela hodně fičák. Ale co se týče jako covidu od roku 2020, tak si myslím, že pro fotografy, že to byla vlastně zlatá doba skrz to, že spousta podniků, spousta společností byla zavřená, a oni mohli využívat vlastně ty prostory například. Mm-hmm. Jo, takže jakoby zlatý to bylo v tom, v úvozovkách, v hodně velkých úvozovkách to bylo zlatý v tom, že byste vlastně mohli využívat ty prostory, kam by se jindy vlastně nedostali. Že jo? Mm-hmm.
A co se týče mě osobně, tak mě se vedlo velice dobře, protože lidi začali obrovsky nakupovat online, takže poptávka po produktové retuši obrovsky stoupla, takže já jsem měl čtyřikrát víc práce než za předešlý rok. Takže jako pro mě tady ta doba, kdy všichni vlastně plakali, tak já jsem se vlastně usmíval, protože jsem měl práce až nad hlavu. No. Hmm. Takže pro mě to bylo zrovna dobré. No. Jinak vlastně covid je hnusný, no, jasno, ale jako já jsem to měl takto. No. Hmm. Ty jsi před chvilkou říkal jednu takovou zajímavou věc, že naučit se s Photoshopem je vlastně velmi jednoduchý. A vzal bych tě v tomhle směru trošičku za slovo, protože jsme se shodou okolností před pár dny domlouvali na tom, že by si pro Megapixel připravil nějaký workshop, kde by se právě lidi učili práci s Photoshopem na té základní úrovni. V současné době je to v jednání, takže uvidíme, jak to všechno dopadne, ale myslím si, že už se to rýsuje docela dobře. A máš v hlavě nějaký koncept, jak by ten workshop asi probíhal, co by se tam vlastně lidi naučili, a můžeš říct nějakou takovou jakoby pozvánku pro někoho, koho by to zajímalo? Určitě koncept mám, protože když mi na seminář o retuších přijde někdo, kdo nainstaloval den předtím nově vlastně tady ten program a vlastně úplně poprvé ho otevřel až na semináři, a já jsem mu musel vlastně říkat, co všechno dělá a jak to dělá a proč to dělá, tak ten koncept už určitě mám v hlavě tak minimálně 3 roky. Protože vlastně úplné základy tohoto programu nikdo tady neučí zatím. Teda. Jsou nějaké onliny, ale myslím si, že naživo kurz, úplné základy to Adobe Photoshop, tak ještě tady u nás není. Takže si myslím, že spousta lidí by to uvítalo, protože málo kdo má čas a chuť se koukat na YouTube doma a zkoušet se to podle YouTube. Protože opět lidi jsou líní a ten osobní přístup je prostě lepší v tomhle. Je, no, to máš pravdu. Jo. I když zase na druhou stranu momentálně po covidu nebo po karanténách, tak lidi si hodně oblíbili ty online, například přes Zoom, přes Skype a tak dále. A teďka jako ty kurzy naživo tak už jako nejsou tak moc jako žádaný. Takže uvidíme, kam doletíme. No. Ale byl bych moc rád, kdyby to vyšlo s Megapixelem, protože už jsem u vás měl 2 kurzy někdy pár let zpátky, takže budu rád za budoucí spolupráci. Pokud jak to vnímáš z pozice lektora? Protože vím, že už si dělal oba typy kurzů, jak živý, tak samozřejmě i online. A jak to vnímáš z pozice lektora? Je to pro tebe příjemnější? Samozřejmě je ohromná výhoda, že jsi doma, že nikam nemusíš jet, ale na druhou stranu ten přístup přes tu sítě učí je trošičku jiný, než když stojíš vedle toho člověka. Jak to vnímáš? Rozhodně je to jiný. Co se týče financí, tak online je vždycky lepší, protože online se děláte z domu, nemusíte nikam jezdit, nemusíte nikde platit pronájem a tak dále. Takže jako co se týče finanční stránky, tak ten online je prostě lepší. Ale jak jsem říkal už během tohoto rozhovoru, tak já mám rád lidi, mám rád práci s lidmi, takže mě to hodně chybilo, když jsme to nemohli dělat, tady ty živý kurzy. Takže já se na to teďka naopak těším a zase budu rád učit lidi. A uvidíme, no. Naživo. Naživo, přesně tak. To je paráda. My jsme vlastně mluvili hodně teďka o retuši, ale ty jsi i fotograf. Jaká je teď tvoje nejoblíbenější fotografická disciplína? Protože vím, že před lety jsi zmínil, že nejradši fotíš ženy. To asi platí nadále. Ale co se týče takhle, tak to jsou spíš takové osobní projekty nebo něco do portfolia, že abych půl roku tam nedával jenom nějaký montáže, tak občas to položím nějakou tu ženou. Ale co se týče vlastně biznisu, tak to jsou většinou takové ty obyčejné portréty, vlastně to business portréty manažerů nebo zaměstnanců společnosti a tak dále. Nebo potom vlastně produktová toto fotografie jako taková, no, jako například pro Etu a tak dále. Děláme tyto produkty. Takže teďka, co se týče oblíbené disciplíny pro mě, tak to asi budou pořád ty baby, no. Já vím, že dlouhý roky fotíš na Nikona, byly to vždycky zrcadlovky, ale nedávno si přišel na bezzrcadlový systém. To znamená, že používáš bezzrcadlovku, je to model Nikon Z7, druhá řada. Druhá řada Z7, druhá generace. Určitě
je to krok, o kterém přemýšlí hodně fotografů, nebo někteří už ho udělali, a samozřejmě je to pořád diskutovaný téma, protože ty dvě kategorie tady fungují vedle sebe a pořád se řeší, jestli už je teda čas přejít na ty bezzrcadlovky, nebo jestli ty zrcadlovky tady ještě pořád mají svoje místo. Jaký byl pro tebe ten přechod? Já jsem si to nejdřív půjčil od tebe, tuším, že minulý rok, a vyzkoušel jsem si to na jedné akce. A mně se to hrozně zalíbilo, protože to ostření prostě fungovalo úplně jinak než na zrcadlovkách. Já jsem předtím vlastnil Nikon D810 a jako byl jsem maximálně spokojený, protože to byl vlastně můj první Nikon velký foťák. Předtím jsem měl nějakou D5300, ale to byla taková ta opravdu hobby kategorie. Jasně. Potom, jakmile jsem si koupil tady tu 810, kterou jsem měl snad 4 roky nebo 5 let možná, tak jsem byl maximálně spokojený, ale jak jsem si vyzkoušel to bez zrcadla, tak to bylo prostě něco úplně jiného. No. Takže to ostření prostě mě navábili na ostření. To ostření tam funguje úplně jinak. Takže jsi spokojený a nevracel by ses? Nevracel bych se, určitě ne. Jednak nepronese se vám to tolik v ruce, když musíte něco fotit celý den bez stativu, tak se vám to hodně pronese, teda ta zrcadlovka, ale tohle to opravdu bych asi neměl zpátky na to zrcadlo. OK. Já bych možná k tomuhle vlastně zmínila, že Martin teď napsal knihu, jak fotit bezzrcadlovkou. Určitě vám ji dáme do popisu a můžete se podívat, kdo by se chtěl o tomhle něco víc dozvědět, tak se může dočíst. Je to pravda, no. Je to vlastně takový volný pokračování knihy, která vyšla asi před 6 lety, kterou jsem psal ještě s kolegou. Ta byla zaměřená na zrcadlovky, ale v současné době, protože ten trend se trošičku jakoby překlání na ty systémy bez zrcadel, takže tahle kniha je věnovaná už čistě bez zrcadlovkám, takže děkuju za recenzi malou. Tak ještě se zase vrátíme k těm retuším, protože mě zajímá. Je to docela diskutovaná věc, myslím si, mezi grafiky i fotografy. Grafický tablet, touchpad anebo myš? No, rozhodně grafický tablet. Na touchpadu bych asi ty lidi zabíjel, to, když to vidím, jako na kurzích. Ale rozhodně grafický tablet, pero. Ať se jedná o digitální kresbu, ať se jedná o retuše, prostě to pero je vždycky na to nejlepší. Dle mě, nebo za mě je to určitě i skrz to, že je to rozhodně přirozenější pro nás ten pohyb, protože my se vlastně učíme už od školy. Že jo, takže je to mnohem přirozenější a hlavně zdravější pro tu ruku, než kdybychom měli vlastně trasovat všechno tou myší, takže bychom za chvilku měli nějaké záněty karpálních tunelů a tak dále. Takže rozhodně za mě grafický tablet na 100%. S jakou značkou pracuješ tabletu? Wacom. Wacom je samozřejmě špička, to asi doporučí každý grafik, ilustrátor, retušer. Zkoušel jsi třeba i jiný značky? Nebo? Zkoušel, protože mě zkoušeli čapnout z konkurenční společnosti, abych jim dělal ambasadora, ale já jsem si s těma nepodal ruku, protože i když bych z toho měl nějaké penízky ročně, tak bych musel lhát v recenzích, což jsem nechtěl. Takže to řeknu jako úplně tady na rovinu. Ten Wacom mi přijde prostě nejlepší a to jsem vyzkoušel asi 3 nebo 4 další konkurenční vlastně grafické tablety. Jo, ten Wacom už je vlastně nejvíc na trhu, takže už to má vychytaný všechno. Akorát mě trošku zamrzelo to, že jak udělali v roce 2017, tuším, že ty nové Intuos Pro řady, tak už dali takové ty povrchy, které vám hodně ošupávají ten hrot toho pera. Takže oni jsou trošku vyčuraný, takže aby si ještě víc namastili penízkem ty kapsy, takže udělali takový ty povrchy, na kterých buď budete muset furt měnit hroty na peru, nebo si budete muset měnit ten povrch za jemnější, ale i ten moc dobře nefunguje. Takže to je taková jediná moje výtka k Wacomu teda asi za těch 6 let, co to dělám. A který přesně model používáš, protože to portfolio je docela veliký. Já používám Wacom Intuos Pro velikost M. Jako máma. Ty už jsi zmínil, že se ti narodila dcera nedávno, takže ještě jednou gratuluju k Vanesce. Děkuji. Zpětně. Myslím si, že je to určitě poměrně významná událost. A mluvil jsi zároveň o tom, že jsi měl strašně moc práce v poslední době, což samozřejmě chápu. A teď jde o to, jakým způsobem se ti povedlo vlastně rozdělit si všechny ten svůj čas, aby si ho věnoval rodině, dceři, zakázkám. Teď vím, že pendluješ mezi Prahou i Jihlavou, což taky není legrace úplně. Jakým způsobem to dáváš, nebo jaký máš na to recept, aby si všechno zvládnul? Recept na to nemám asi, nebo určitě ne takový, který bych asi doporučoval všem.
Jelikož já dělám z domu a s malou dcerkou půlroční, která je 5 metrů ode mě, tak je to docela nářez. A už jsem přemýšlel o tom, že bych si pronajal někde nějakou kancelář, abych prostě vypadnul na 8 hodin z domu a opravdu té práci se věnoval na 100%, protože takhle tu pozornost mám hrozně roztrhanou a není to moc dobrý. Nicméně zase pomáhám vlastně Teresce, takže ona je za to zase ráda, že když si potřebuje něco někde udělat, tak já ji pohlídám kdykoliv během dne. Potom, když teda pendluju mezi Prahou a Jihlavou, tak většinou jsme tady u Tchýně, takže já jsem někde vlastně na kurzu přes den, potom se k ním vrátím a jsme u Tchýně všichni. Takže v tomhle tom si myslím, že to mám jako dobře vyřešené. No. Ale co se týče jako práce z domova, nedoporučuju, pokud máte malé děti, takže určitě nedoporučuju to dělat doma, protože tu pozornost neudříte prostě takovou, abyste tu práci vykonali fakt 100% a za krátkou dobu. To je jasný, myslím, že tohleto, co říkáš, tak byla v současné době jakoby velká zkušenost pro spoustu lidí, kteří s tím nikdy jinak jako nepřišli do styku, že jo, a že se to hodně skloňovalo, tohleto téma práce z domova, děti, takže určitě, jak říkáš, to není nic jednoduchýho. No. Já jsem docela rád, že během těch karantén, že to ty lidi si mohli ošahat, takže aspoň ví, jaký to mám já doma teď i vlastně mimo karanténu. To je pravda. Spousta lidí vlastně, především fotografové, když se stanou rodiči, tak se jim najednou stane, že všechny jejich pevný i externí disky jsou plný dětských fotek. Jsi jeden z těch případů? Nejsem, ale přiznám se, že ještě předtím, než se mi narodila dcera, tak v telefonu jsem měl tak pokaždý 20 fotek v galerii maximálně. Pak jsem to promazal, protože jsem se nechtěl... jak to říct slušně, nechtěl jsem tu paměť ničím takhle zadělávat, ale jakmile jsem narodila dcerka, tak už tam mám asi 1500 fotografií, takže občas to stáhnu do počítače, a abych to měl potom prostě na potom, ale jako nejsem jeden z těch, který mají denně vlastně toto v ruce foťák a tu svoji ratolesti denně vlastně tato vyfotografovali. Tohle to jsem udělal zatím dvakrát asi, takže svoji úlohu jako tato fotografa jsem splnil. Takže mám vlastně moji dceru nafocenou a potom je retušovanou trošku. Takže jako nejsem takovej ten táta, který by opravdu denně jí fotil a jako denně furt ty samé úsměvy, protože oni jsou teďka furt ty samé úsměvy. Takže jako nejsem jeden z těch lidí, kteří by to dělali každý den. Když pominu tu rodinnou fotku, tak samozřejmě sleduju tvoji práci i v galerii Megapixel, kde vystavuješ. A z těch posledních prací jsem tam zaznamenoval montáže, kde si vlastně nafotil plastikový model letadla a dále si ho nějakým způsobem zakomponoval do nějakých scén a působí to vlastně jako fotka nebo lépe řečeno záběr z nějakého filmu. Přiblížil by si třeba nějak blíž takovouhle práci, jak je to třeba časově náročný nebo náročný z hlediska postupu, jak dlouho trvá udělat vlastně takovýhle jeden záběr? Začal bych tím, že vůbec, když jsem to fotil pro modeláře z Velkého Branova, co jsou moji kamarádi, tak já jsem to fotil hlavně skrz to, aby oni to měli vlastně na stránkách, na svých vlastních stránkách, ve svých vlastní galerii. A aby to měli prostě vyfocený hezky. Vůbec jsem nepočítal s tím, že já bych se s tím takhle potom ještě babral, jako dělal s to nějakou montáž. Nicméně po roce, skoro přesně po roce, co jsem to měl ještě u sebe, až jsem na to nehrábnul ty fotky, tak jsem měl najednou čas, protože jsem dodělal asi poslední zakázky někdy začátkem prosince a měl jsem čas na svoje věci. Tak jsem si řekl, hele, tak zkusím si udělat jeden model. Tak jsem udělal jeden model, to jsem udělal během jednoho dne, zalíbilo se to, mě to hrozně bavilo a já jsem během 6 dní vlastně udělal 4 velký montáže, jo. Což předtím jsem dělal třeba jednu montáž 2 měsíce. Ale prostě v prosinci, když už jsem měl opravdu konec toho biznisu, kdy už jsem měl zakázky hotové a měl jsem na to opravdu čas a chuť, tak jsem se do toho pustil a hrozně mě to bavilo. Takže teďka určitě bych v tom chtěl ještě pokračovat, protože jsem se nafotil zase další nové modely. A baví mě to hrozně moc, takže uvidíme, jestli to bude bavit i vás, tak jako diváky, a jako rozhodně v tom budu pokračovat. No. Vzpomeneš si třeba, která montáž ti trvala nejdýl, která ti zabrala opravdu nejvíc času? Ano, je to moje úplně první montáž, kdy jsem začínal,
když jsem se to oťukával všechno a kdy byla metoda pokus omyl vlastně denním chlebem, tak to byla montáž, kdy matka draků sedí na trůnu, na železném trůnu, protože se jednalo o seriál Game of Thrones, kdy v té době to hodně frčelo, tak jsem si chtěl udělat svůj montáž na toto téma. Takže jsem si oslovil svoji dobrou kamarádku, která byla hrozně podobná. Oslovil jsem modní návrhářku, která mi ušila podle toho seriálu asi troje šaty. Mm-hmm. A pak jsem si ji vyfotil v ateliéru. Ale v té době opravdu já jsem začínal asi 2016, začátkem, někdy na jaře. A tuhle tu montáž jsem začal dělat už někdy koncem toho roku, kdy já jsem začal vůbec. Takže jako docela hodně brzo, ale ještě jsem to neuměl a že jsem vůbec neměl ten skill. Opravdu to bylo, že jsem něco dělal a nevěděl jsem, proč to dělám, ale zkoušel jsem všechno možné. Hmm. Takže tohleto mě opravdu trápilo asi 3 měsíce, kdy byly i dny, kdy jsem se bál zapnout ten počítač, protože jsem věděl, že tady to tam na mě čeká. Takže mě to hrozně štvalo. Takže tady ta montáž, i když dneska to je prostě taková prkotina, kterou děláte za 2 hodiny, ale tehdy, když jsem opravdu to neuměl a jako nevěděl jsem, co mám jak udělat a proč to mám udělat, tak mě to hrozně trápilo, hrozně mě to sralo. Pardon. To vypípnem. Hrozně mě to trápilo. Já jsem zmiňoval tu montáž, která působí vlastně jako z nějakého válečního filmu. Teď se zmiňoval seriál Hra o trůny. Kde bereš inspiraci pro ty svoje práce a pro ty svoje projekty? Jsou to knížky nebo jsou to filmy nebo... Jsou to víceméně takový výcud z filmů, ze seriálů, z her například. A když jsem objevil někde v Anglii obchod, kde, nebo takový online obchod, kde máte spousty knih a všelijakých knih vlastně ze světa, a objevil jsem, že skoro každá hra nebo každý film má svůj artbook, což znamená, že tam jsou vlastně takový ty prvotní scenérie od nějakých koncept artistů, tak vlastně, že se to dá koupit, takže já jsem utratil hrozně moc peněz za tady ty artbooky k filmům, k hrám a tak dále. A tam vlastně vidíte, nebo můžete nahlídnout, jak vlastně myslej, nebo jak přemýšlej ty koncept artisti vůbec předtím, než tu klíčovou scénu udělají. A je to hrozně mocný nástroj, tohle to si myslím. Jako pro někoho, kdo se chce věnovat těm montážím, tak takhle jako nahlídnout od nuly, jak to začínalo vlastně ta daná scéna, tak je to k nezaplacení. Je fakt, že člověk takhle, když to vidí před sebou, tak kolikrát třeba mu ani nedojde, co je vlastně možný, kde jsou ty hranice a co všechno se dá vlastně tou montáží jako vytvořit. Mm. A vlastně je super ukázka to, jaký dneska vznikají filmy, že jo? Když si vezmeme jenom nějaký fantasy filmy, tak co už je dneska možný. A ta fotka je na tom vlastně stejně, že jo? Že to můžeme kouzlit úplně něco magického. Akorát já už jsem trošku narazil na hranice toho, co je v montáži možný a co není možný. Už jsem narazil na to, že jsem nemohl najít třeba správné zdroje ve správné perspektivě, ve správném úhlu záběru a tak dále. Takže teď jsem jako narazil na to, že už je potřeba se naučit trošku 3Dčka a pracovat i ze 3D a fotku dohromady, protože pak si myslím, že už je opravdu možný téměř cokoliv. Ale už na tu hranici jsem narazil, bohužel pro mě, teda, protože teďka to 3Dčko se učit, tak to je na další půl života. Ale budu to muset udělat, protože se mi chce, to zase posunu někam dál, takže rozhodně. Ty jsi tady zmiňoval zdrojový data, které se používají pro montáže nějaký složitější. Já jsem si vzpomněl na takovou historku, vlastně už si ani nepamatuju přesně, jak to dopadlo, když jsi mluvil před časem o tom, že by si chtěl udělat nějakou jako výpravnější montáž a potřeboval si do zdrojových dat dostat nějakého draka. A jestli si dobře pamatuju, ty jsi přímo oslovil i společnost, která natáčela, jestli to byl film nebo seriál. Pamatuješ si to? Pamatuju si to velice dobře, protože to byl jeden takový z mých okamžiků, kdy jsem opravdu hodně drzej. A jakmile jsem udělal 2 takové fotky, takový ty fine artové, vlastně portrétní fotografie, ty Daenerys Khaleesi, tak jsem měl hrozně nutnou potřebu udělat další montáž, kde bude i ten jejich dráček, nebo jeden z těch 3 draků. Mm-hmm. A když jsem se začal koukat po nějakých zdrojích draků, kteří by tomu byly aspoň trošku podobní, jako bylo v tom Game of Thrones, tak jsem na nic nenarazil. Tak mě napadlo se vlastně podívat, kdo se na tom podílel na tom CGI toho filmu, nebo toho Game of Thrones. A našel jsem jednu společnost, teďka už si nespomenu, kdo to dělal, a začal jsem objepisovat všechny jejich
pobočky po Evropě, až se mi jedna z nich ozvala, jakože by mi vyšli vstříc, když jim pošlu nějakou kompozici a oni mi tam ve 3Dčku namodelují toho draka, jak já budu potřebovat a pak mi to dají. Ale naštěstí jsem do toho dál nešel, protože opravdu to bylo asi 9 měsíců potom, co jsem ze vším začal. Takže kdybych tohle využil, tak bych to hrozně sklonil a byla by to obrovská škoda. Takže zase jako narážím na to líná huba, holý neštěstí. Takže opravdu nebát se zeptat a trošku tvrději zatím. No. Občas se to vyplatí. Neříkáme 100%, ale občas jo. Když si tak zpětně zamyslím vůbec jakoby nad tvojí kariérou, tak si říkám, že ti fotografie a vůbec i třeba ty spojený retuše s tím hodně změnily život, protože bavíme se tady o tom, že si to měl nejprve jako koníček, následně si vlastně změnil profesi kvůli tomu, nebo proto, pro tu svoji zábavu, pro ten svůj koníček. Teresku, vlastně svoji partnerku, si poznal taky na workshopu fotografickým, protože je to modelka. Teď máte spolu dítě, takže i tvoje kariéra dál se vlastně asi bude vyvíjet tímhletím směrem. Přemýšlel jsi někdy nad tím, co by bylo jinak, kdyby si vlastně tenkrát nevzal foťák do ruky a nezačalo tě to bavit, protože kdyby si hrál někde s klukama nohejbal, tak asi to tolik tvůj život nezmění, že jo? Takže přemýšlel jsi někdy nad tím, jak moc ti vlastně fotka změnila život? Rozhodně jsem nad tím přemýšlel hodněkrát, když jsem vlastně si přemítal to, jak jsem dával v práci výpověď, tak jsem si říkal mnohdy, co by vlastně bylo, kdybych to neudělal. Rozhodně bych dneska už byl plešatej, jako úplně, když teďka, jako já třeba. Teďka jako za 2 roky budu na tebe samozřejmě, ale v této době už bych tam byl určitě, protože bych zůstal v té společnosti, protože já jsem většinou hrozně loajální ke všem, kteří mi dávají peníze za moji práci, takže já jsem opravdu hodně loajální. A takže bych tam zůstal v té společnosti, hrozně bych se trápil, asi bych hrál ve 2-3 kapelách, protože jsem i muzikant byl kdysi, když jsem ještě nefotografoval. A asi bych ještě víc sportoval, no, protože předtím jsem taky hodně sportoval. Nebo byl, ale přesně tak. Takže jako dá se říct, že hodně mi to vzalo, jako to fotografování, co se týče toho, že už nemám čas jako na jiný koníčky, ale naopak mi to hrozně dalo. Takže si myslím, že vyvážení to určitě není, spíš mi to víc dává, než bere, nebo vzalo. Takže teďka já jsem rád, že jsem ten krok udělal a že nějakým způsobem to jde jako dopředu a já se můžu zdokonalovat v tom, co dělám. Super. To je paráda. My teďka vlastně budeme mít, nebo máme tento měsíc téma soutěže, naší celoroční rok s Megapixelem, právě úpravy a retuše. A tak bych toho možná využila a zeptala bych se tě, co by si poradil těm účastníkům soutěže. Co podle tebe takovej vítězný snímek v soutěži na tohle téma musí mít, musí splňovat? Kdybych to věděl, tak už něco takového vyhraju sám. Takže určitě nemůžu poradit nic, no, protože nevím, kdo v Megapixelu to zkoukává a kdo o tom rozhoduje. Porota samozřejmě. Pan Martin Lukáš, ano. Takže určitě mu pošlete nějakou bomboniéru nebo pozvěte na Plzeň. Ale co se týče jako toho, tak hlavně to nepřehánět, aby to bylo prostě přirozený. No. Protože si myslím, že pokud tam otevřete snímek, na kterým vidíte okamžitě, že to je předretušovaný, tak se vám to nelíbí. Takže držet se té přirozenosti. Samozřejmě retuš se dá udělat velice dobře, velice precizně, ale dá se hodně i zmrvit. Udělat špatně. Takže rozhodně bych všem asi doporučil, aby to nepřeháněli s tou retuší. Takže méně je někdy více. Méně je někdy více, přesně tak.